si říkal, že bych třeba připravil nějaký slidy a potom jsem se stejně na to nějak jako vykašlal. Mě asi ani nebudu potřebovat. O čem bych vám tady rád popovídal, tak je o selénium. Co vlastně selénium řeší, tady teda zrovna není moc jako internet, zrovna tady jako v tomhle... Takže mám... Jaký ho nás dělat? No ale to je jedno, já jsem jenom chtěl ukázat homepage jako se selénium, no. Tak prostě když si dáte do Google selénium, tak vám to asi poběží, já se tady podívám, jestli to někde nemám, ale asi to nemá ani v cache. Tak to nevím. Selenium řeší testování skrz prohlížeč, to znamená například skrz Firefox, a řeší to tak, že se to dá i testovat na serveru. A tím pádem Selenium je de facto nějaký integrační test, kdy vy právě můžete si testovat, co se děje někde Ajaxem a co vlastně, jakoby, jak to funguje pro toho klienta. Tím pádem není to úplně jakoby, by default test-driven development, ani to nemůže být test-driven development, protože není to vlastně nic víc ani nic méně, než že to nahrává nějaký shled těch jednotlivých kroků a potom je to dokáže reprodukovat. A dá se to i psát jakoby ručně, třeba ten kápečka drunk, jak se to ukážeme, ale není to jakoby nic moc. To znamená, rozhodně třeba na ten začátek, tak je dobrý se s tím zvykat jenom tím, že se to vlastně prokliká. Na to slouží Selenium IDE, což se normálně je to jako plugina, která se dá stáhnout. Teďka teda s Firefoxem 5 jsme měli problém ten, že ono to umí jakoby právě vyexportovat ten zdroják, který si tady naklikáme do PHPčka, a prostě to zrovna tady nefunguje úplně dobře na té pěce. To znamená, pokud máte Firefox nějaký, já nevím, tři něco, tak si ho tam nechte, neupgradeujte ho a můžete na tom jako fungovat. Oni to snad nějak updateují za nějakou rozumnou dobu. Co teda můžeme... Zkusíme si udělat nějaký test. To znamená třeba, já ho teďka ho zapnu. On nám tady je vidět, že nám nahrává. To znamená, já teďka si tady kliknu třeba sem, tady si třeba napíšu, já nevím, Vítek, tady si napíšu 22. A teďka tady v tomhle se může vidět, jak on jak nahrává, tak tam píše ty jednotlivý kroky. Tady zkusím udělat něco jako... To bylo vidět. A hnedka je to vidět a můžeme si rovnou to třeba jakoby pustit ten test. Hrozně jednoduše. Ale mohl bys se to prostě zazumovat a to tam. Jo, ono tam není vidět. Jo. To je to, co jsme tam naklikali. Znamená, když se podíváme tady, tak jsem to tady naklikal.